My jsme pak vyhráli, jsme nejlepší. Tak, lásku. A dáme. Anička září štěstím. Chtěl jsem tě překvapit, ale vidím, že ty pro mě máš možná překvapení taky. A Filip neví, jak dál. Já ti nebudu lhát, ale já jsem s ní hotovej. Nechci vypadat jako žádlivec, ale co má znamenat ten Filip? Mám si dělat starosti? Zoo, premiéra v úterý večer na Primě.